Vydává se občasný infokapka, který chodí na určité množství adres elektronicky. Rád bych se vám zeptal, kdo je zodpovědný za vydávání tohoto občasníku, kdo je plní těmi informacemi a případně kolik stojí redigace nebo ani co všechno s tím korekce to by byl můj první dotaz. Jestli za to platíme nějaké náklady. A posílá to, proč to teda píše to, kdo to je, tu infokapku? Tak to je, podstatnou část píšu, kolegové se na tom různě podílejí, protože to je komunikace. Můžu se zeptat, to znamená, členové představenstva jsou autoři obsahu toho těch infokapek? Z podstatné části, ano, tak já když tu infokapku napíšu, tak většinou z těch kolegy z toho představenstva to nějakým způsobem probíráme. Nevím, jestli vždycky všichni, ale prostě tak, jak si je to zaměřené, tak to prostě... Ne, tak rozumím tomu, že vy to napíšete a oni vám to schválí, korigujou. Je to tak? Nepíše to nikdo jiný, jenom vy. Nikomu neplatíme za texty a za něco podobného. Ne, jenom vám to píše. Dobře, děkuji. To si tu odměnu zasloužíte, dobře. No, já jsem na to ptal z toho důvodu, že se objevují pracuje. Nepravidelný občasný v intervalech, tak jak vychází, ale každé dotace se objevují nepřesné, zavádějící, manipulativní a šikovné informace. A za to vlastně nejsme, že my platíme nějaké náklady. Můžu to dokázat na několika konkrétních vydání, hned v prvním vydání bylo napsáno, že předseda, že nové představenstvo společnosti vodovody a kanalizace má mimo jiné podporu hejtmana z Zlínského kraje. Já disponuji vyjádřením pana hejtmana, že se žádnou jednání takového s vámi nezúčastnil, žádnou podporu vám nevyjádřil. No to není pravda. Dále já to vyjádření mám. Dále mám výhrady k uveřejňování informací o certifikátu a biznout, kde se vlastně staví tento certifikát na úroveň nějakého ratingového hodnocení, což je minimálně zavádějící, ale spíš to vypadá jako manipulace veřejným míněním. Dále mám výhrady k rozhodnutí pro rozhlasové televizní vysílání. Vy píšete, že vám tato rada dala za pravdu ve věci, že někteří akcionáři Bohuská skupina osobů, jak jste to nazval, vystupuje manipulativně, demagogicky, uvádí nepravdy, já nevím co. No, citujte přesně to, která. Oslovil jsem Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, nikdy nic takového neposkytla společnosti, žádné takové vyjádření, pouze jen výhradně se vyjadřovala jednomu konkrétnímu pořadu televiznímu, kdy řekla, že je potřeba, aby ten pořad byl vyvážený, ale nikdy vám nedala za pravdu v tom, že jste označil některé z tady přítomných akcionářů za háře, manipulátory a tak dále, takže... Nic takového neproběhlo. Je to v infokapce předposlední, je to napsáno. Proto se zajímám o tu infokapku, který vlastně tvoří a kolik nás to stojí, protože nezlobte se na mě, ale za platit se za to, aby jsme pouštěli do světa opravdy, obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu
pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.